Zdravím. V dnešním videu bych se chtěl pobavit o osobních financích, konkrétně o tom, jak je sledovat. A myslím si, že tohle video je úplně jako pro každého napříč věkovými skupinami, napříč jako příjmy, je to jedno, jestli berete 30 nebo prostě 100. Myslím si, že je důležité sledovat aspoň nějakým elementárním způsobem svoje měsíční výdaje nebo příjmy. Samozřejmě, jak vidíte tady na tomhle tom listu, tak mám tady i roční výdaje a roční příjmy. To si vysvětlíme potom. Jak získat vlastně vůbec tu cifru, kolik měsíčně utratím a kolik získám. Drtivá většina lidí v dnešní době používá internetové bankovnictví. Nachází se to tam buď ve výpisech, nebo když si to tam zafiltrujete prostě, že chcete měsíční pohyby na účtu, tak vám to tam vyskočí dvě cifry, měsíční příjem, měsíční výdaj. Dá se určitě od banky získat něco, jako mám já tady. Je to vlastně rozkategorizovaný přehled toho, co za ten měsíc vy vlastně platíte. Funguje to tak, že vlastně ta banka, když vy přes ní provedete nějakou transakci, řekněme, že prostě jste si jeli natankovat na OMV, tak ona si toho dodavatele, což je ta čerpací stanice, spojí s tím, že jde prostě o tankování, nebo když se jdete najíst prostě do McDonaldu, tak si to spojí s tím, že jde o restauraci, nebo když jdete do kina, tak je to nějaký volný čas. Když prostě tam máte trvalý příkaz s popiskem nájem, tak oni si to spojí s tím, že jde prostě o nájem. Takovým způsobem funguje tady ta kategorizace těch nákladů, kdy vy vlastně jste schopni od té banky tady ten export získat. Já mám třeba ČSOBčko, tam to získám úplně jednoduše, pošlou mi to vlastně na mail, nebo mi to vyexportujou v PDFku, já si to následně převedu jako do tabulky. Není to úplně nutné tady tohle mít v jako nejelementárnější podobě. Vám stačí pouze ty měsíční příjmy a výdaje, ale tahle tabulka je určitě dobrá pro to, kdy vy vlastně potřebujete zjistit, za co nejvíc utrácíte. Jo, v drtivé většině to bude pro všechny lidi nájem. Jo. Následně potom třeba tam uvidíte nějaké jídlo, volná zábava a na základě toho vy už se můžete zařídit, jo, že prostě uvidím tam, že po nájmu tam mám hnedka nějakou volný čas, volnou zábavu, tak prostě si řeknu OK, utrácím za kina a takovýhle věci moc, je potřeba to trošku nějakým způsobem jako zredukovat. Jo? Takže jenom jsem chtěl nastínit, k čemu vlastně tady to sledování těch osobních financí slouží. Já určitě nejsem jako žádný finanční poradce nebo tak, ale jakože dělám ve financích a myslím si, že nějakým způsobem můžu lidem poradit v rámci tady těchhle z těch věcí, jak ty finance jako sledovat a jak si o tom udělat jako lepší přehled. Rozhodl jsem se, že ukazatele, který budeme v rámci těch osobních financí sledovat, jsou roční příjmy, roční výdaje, roční úspory, potom nějaká rezerva, kterou máte jako na účtu, na měsíční bázi potom příjem, výdaje a následně měsíční úspora. Řekněme, budeme kalkulovat s tím, že máme měsíční příjem 30 tisíc čistého. Jo, nebudu tady řešit bruto, nebo hrubý příjem, hrubý plat, hrubou mzdu, nemá to cenu, budeme kalkulovat s měsíčním čistým příjmem.
Nějakou podobnou tabulku si můžete vytvořit u sebe do Excelu. V případě, pokud by byl zájem, můžu tady ten vzor nebo template prostě hodit do popisku videa na stažení, ale není to nic složitého. Já si tady ještě vypnu ty mřížky, ať máme takhle hezky čistý list. No a já když vlastně získám, nebo takto, můžu jít na to tou metodou, že buď se podívám, buď nechci teda řešit tady ty kategorie a podobné věci a udělám to čistě tak, že se podívám do internetového bankovnictví a tam si dám, já nevím, bude se to jmenovat nějaké měsíční pohyby nebo tak něco a budu tam vidět, že za měsíc, třeba leden, jsem od zaměstnavatele dostal 30 tisíc a budou tam nějaké výdaje. Jo, já budu kalkulovat s tím, že já jsem si tady od AI nechal připravit nějakou prostě random náhodnou tabulku nákladů v průběhu roku, takže pro ty méně znalé, nebo takto, já si z toho musím, vzhledem k tomu, že oni to většinou posílají s tím datumem, v kterém se ten náklad stál, a já potřebuju měsíční pohyby nebo měsíční náklady, takže já si prvně musím identifikovat, o jaký měsíc jde, což získám tady z tohoto sloupce, datum, a použiju na to příkaz month. Tady to takhle rozkopíruju dolů, hlavičku si pojmenuju měsíc a budu si z toho muset udělat kontingenční tabulku neboli pivotku. Tak, do řádků dám měsíce, protože chci získat všechny výdaje za měsíc, a do hodnot si dám částku. Takže vidím, že si tady koruny. Takže vidím, že za celý rok jsem vlastně utratil 247 090 korun a tady je to po měsících. Takže já vlastně půjdu a teďka si skopíruju tady ty hodnoty a vložím si je sem. A tím pádem jsem dostal vlastně to, co jsem utratil za rok. Teďka já půjdu a jak získat měsíční úspory, odečtu příjmy od výdajů. Tak. A tady ta hodnota, je vlastně to, co já jsem uspořil každý měsíc. Můžu to tady zase trochu pravit. Jakože se teďka s tím nechce úplně to, ale dobrý, tak už to tady. Tak už to tady si hezky opravíme, ať to vypadá dobře. No, takže vlastně moje roční příjmy v tom případě bude suma všech tady těch měsíců a moje roční výdaje budou opět suma tady těch stejných měsíců, akorát ve sloupci výdaje. Roční úspora bude roční příjmy minus roční výdaje, takže za rok jsem ušetřil 112 910 korun a rezerva je teda buď můžeme brát, že to je za ten rok, rezerva teda bude v případě, že jsem z toho už nic dál neutratil, bude tady toto. Takže tady máme takový jednoduchý přehled toho, jak můžou vypadat osobní finance nebo sledování osobních financí. Můžeme si samozřejmě z toho udělat nějakým způsobem i graf, který nám jakože
už toho moc neřekne, ale může zase, nebo můžeme si nějakým způsobem vyzobrazit, jaký měsíc jsem měl třeba, protože tady z té tabulky se to blbě čte, můžete si vyzobrazit, jaký měsíc jste měli třeba nejvyšší výdaje. Jo, ty příjmy se měnit nebudou, to vidíte, že tady ty modrý obdélníky jsou prostě konzistentní, ale tady ty výdaje jsou variabilní, že se střídají. Jo, takže tady prostě nějaký leden, 10. měsíc 25. Jo, takže zase vám to dá jako nějaký lepší pohled na ty příjmy a na výdaje. No, následně můžeme opět z té tabulky, kterou si my vyexportujeme vlastně z té banky, získat ten kategorizovaný graf. Tak. Jo, takže zase si tu pivotku musíme trošku upravit, kdy my vlastně řekneme, že chceme buď teda kategorii v měsíci, anebo to dáme takhle a budeme mít zase měsíc kategorie, ale to nám vlastně nic neřekne, jo? Takže my to chceme takhle, že prostě doprava v prvním měsíci, doprava v druhém měsíci, doprava v třetím měsíci, čtvrtém, pátém, šestém a tak dále. Já vím, že se to může jako zdát pro ty, co s Excelem nepracují, docela složité, ale ono to až tak složité není, když se v tom chvilku budete nějakým způsobem jako orientovat, tak prostě na to přijdete, nebo de facto můžete ten měsíc dát takto úplně pryč a ve finále dostanete, kolik jste za celý rok utratili na jednotlivých jako kategoriích, z čehož my zase můžeme jít, udělat si takhle graf, můžeme si dát, přemýšlím, který bude nejvhodnější, asi tenhle. Můžeme si to zase trošku upravit. Tak. Jo, a tady my vlastně vidíme, co nás stojí nejvíc. Jo, takže úplně nejvíc nás stojí drogerie. Jo, což realita je samozřejmě jiná. Tuhle tabulku generovala umělá inteligence, takže to úplně nebude dávat smysl, ale v drtivé většině tady prostě na prvním místě všichni budou mít nájem. Jo. Ještě když si to vlastně takto a to můžu ještě udělat jinak. Hodím si tady filtr. Jo, to nepůjde. Filtr takhle. Já si to vlastně seřadím od nejmenšího po největší. Dám si tady graf. Takhle to bude lepší. Zase prostě je důležitý si s těma tabulkama a grafama hrát, protože když si s tím budete hrát, tak ve finále zjistíte nebo dostanete ten lepší pohled na tu situaci, jaká je. Jo, takže můžeme vidět, že prostě nejvíc utrácíme za drogerii, restaurace, zdraví, oblečení, tankování, volný čas, potraviny, doprava, nájem je až na posledním místě, což je prostě blbost. Jo. Ale samozřejmě jako
drtivé většině, jak jsem říkal, ten nájem bude na prvním místě, ale ty ostatní složky, potom ty restaurace, zdraví, oblečení a tak dále, už prostě každý bude mít na jiném místě podle toho, jak utrácí. Samo sebou potom můžeme dát třeba top náklady, tady budou příjmy, výdaje, tak, ještě můžeme vlastně třeba takto dát pryč, můžeme tomu dát tuhle barvu, výdajům dát třeba oranžovou barvu, jo, trošku si s tím prostě pohrát, ať to vypadá, já tady dávám jenom takový jako nástřel, jak by to mohlo vypadat. Jo, teďka mě třeba napadlo, že další věc, kterou bychom mohli sledovat, je to, jak dlouho my vlastně vydržíme s tou rezervou, kdyby jsme nechodili vůbec do práce. Jo? Takže je to jednoduchý, spočítám si vlastně průměrný měsíční výdaje, který mám, což dle tady toho roku mě vychází na 20 591 a já teďka zvažuju, jak to pojmenovat. Úplně mi to nenapadá, no prostě jak dlouho člověk vydrží, když nebude chodit do práce s tou rezervou, kterou má, takže ve finále tu částku podělím tím průměrným výdajem. A není to 5 korun, je to nějakých 5,5 měsíce. Jo, 5,5 měsíce člověk přežije tady s tou rezervou, kdyby nechodil do práce. A fakt nevím, jak to teďka pojmenovat jinak. Ale sami vidíte, že prostě už vám to dá daleko lepší přehled o tom, jak si vlastně stojíte. Dále tady můžeme nějakým způsobem monitorovat nějaké, řekněme, fixní výdaje, které člověk má. Jo, takže řekněme, že tady bude třeba položka. Si to tady takto obarvíme. Tady bude třeba nájem, telefon, co já vím, internet, auto, jo, mám na mysli jako povinné ručení a tady můžu dát třeba total. Takže řekněme, že dle tady té tabulky já teď koukám, že to je nějaký bullshit. No, to je jedno. Řekněme, že prostě za nájem platíte 20 000, včetně energii, to si můžu roztáhnout do celého roku. Tady si zase můžu dát total a zjistím, že platím 240 000 korun za rok. Tak, zjistím, že platím 240 000 korun za rok. Telefon. Drtivá většina lidí si myslím, že platí třeba 600, něco takového.
přistoupím k tomu úplně stejně jako k tomu nájmu, internet, taky si myslím, že každý prostě platí tak 500, auto, povinný ručení, ale většinou lidi platí povinný ručení jednou za rok, já nevím, můžou platit třeba 4000 děleno 12, což jsou nějaký 300, dobrý, dáme 350 korun. Ačkoliv vy vlastně ten náklad platíte jednou za rok, tak on se vlastně tak tímto způsobem jako rozprostře do celého roku. A teď mi vlastně takto zjistíme v tomhle sloupci, že za rok za nájem platíme 240, za telefon platíme 7200, za internet 6 a za auto platíme 4200, ale jenom povinné ručení. To je jeden údaj a další údaj je ten, že my vlastně měsíčně naše fixní náklady jsou 21 450. Takže máme zase dva ukazatele, z kterých můžeme něco vyvodit. Jo, například, když já půjdu a zavolám tady operátorovi, že prostě platím 600 a že jsem dostal lepší nabídku a on mě nabídne, řekněme, třeba, nevím, 400, tak je to 400 krát 12, zjistím, že to je 4800 a když si 4800 odečtu od 7200, který platím, tak zjistím, že jsem třeba ušetřil 2400 za rok. Jo, jako jsou to malé peníze, ale na zemi to prostě nenajdete. Jo, takže jenom co tímhle chci jako ukázat, je to, jakým způsobem se nad tím dá jako přemýšlet. Jo, můžete z toho vyčíst spoustu věcí, dá se s tím různě hrát, přidávat se tam jako různý jako ukazatele podle vašich potřeb, ale myslím si, že toto je jako základní jako tabulka, nebo takto základní jako ukazatele, které by měl každý jako člověk sledovat. Myslím si, že pro tohle video to stačí. V případě, že byste chtěli pokračování, kde se můžeme podívat na nějaké další věci, tak určitě napište do komentářů, případně, když by někdo potřeboval pomoct třeba s nějakýma těma tabulkami, jak to upravit a tak dále, tak určitě dejte vědět. A u dalšího videa zatím čau.